den. Dneska bychom vám chtěli představit video o plavkách Fantasy pro rok 2018. Představíme vám všechny kolekce a sami uvidíte, jak jsou tyto plavky krásné a zářivé. My vám v krátkosti dnes plavky Fantasy představíme. Vyrábí se v České republice a vyrábí se z velmi kvalitních materiálů, které pochází ze Španělska nebo z Itálie. Plavky jsou koncipovány tak, že jsou pro ženy s křivkami, jak už jsme řekli, a ženy si mohou kombinovat velikostní škály jak podprsenek, tak kalhotek. Dále můžeme plavky Fantasy kombinovat také střihově, protože na každý typ prsou i například na každý typ těla v oblasti zadečku a podobně můžeme použít jiný střih. Designy českých plavek Fantasy jsou krásné, zářivé, protože věříme, že ženy se nemusí zahalovat do tmavých barev a některé z těchto designů si sami i navrhujeme, takže budete určitě velmi originální. Určitě potěšíme spoustu dám velikostní škálou, protože se pohybuje v oblasti obvodu od 65 cm až do 115, v oblasti košičku od košičku B až po košiček L a v různých střízích také, co se týče kalhotek, a tam se pohybujeme od S až po 4XL. Nejprve si představíme velmi úspěšnou kolekci Nefy. Je inspirovaná současným moderním stylem boho, zářivých neonových barvách a najdete v ní veškeré stříhy, které máme u podprsenek i kalhotek, takže je můžete krásně podle své potřeby kombinovat. Další kolekcí, kterou vám představíme, je kolekce Frances. Je inspirovaná slunou Itálií, energií a létem vůbec. Můžete si je objednat v růžové, v královské modři nebo v zelenkavé. Zde vidíte kolekci Molly. Tato kolekce je inspirována retro stylem, který je v současné době taky velmi moderní a je pro milovnice nejen puntíku, ale také různých námořnických prvků a námořnických barev. Najdete ji u nás v kombinaci se zářivě červenou nebo světlomodrou. Další kolekcí je kolekce Azale. Tato kolekce je v černé a modré kombinaci a je pro ženy, které chtějí zůstat elegantní, ale nechtějí na sebe dávat velmi výrazné barvy. V této kolekci najdete kromě podprsenek a kalhotek také tankiny a poslední dobou velmi, velmi oblíbené celkové plavky. Kolekce Batik je inspirována jezerními výlety.
vilami, jestli to tak můžeme říct, neboli ženami, které mají rádi přírodu, přírodní energie, batiku. Kolekce Kubik je reakcí na velký trend geometrických vzorů spojený se zářivými barvami. Pokud byste dámy chtěli být zářivější ve svých plavkách, můžete vybrat kombinaci v této zelené a pokud byste se chtěli cítit více elegantněji a umírnění, můžete vybrat kombinaci tohoto krásného vzoru s černou. Kolekci Divine, což znamená překladu božská, a označujeme tyto plavky nebo i tento vzor jako takový malý špek. Je v něm lesk a šupiny, vzor šupiny. Máte rádi džínový styl? Připravili jsme pro vás kolekci Sandy. Je inspirovaná džínovou módou a kombinuje se se zářivými barvami. Střih si zvolí každý sám podle svého typu poprsí nebo například zadečko a bříška. Kolekce Monaco byla vytvořena pro ženy, které milují jednoduchost, ale které mají rád i zářivé barvy. Najdete například tohle modrou, zelenkavou, ty blososové barvy, kapučínovou, ale i klasickou černou. Pro dámy, kterým to nestačilo, tato kolekce je možná i se zlatou ozdobou. Rosie byla vyvinuta pro ženy s mladistvým duchem a mladou myslí, které jsou rádi moderní a sportovní. Kolekce Rosie kombinuje sporty, styl, který je nyní velmi moderní s dávnovými barvami. Opět si může žena nakombinovat cokoliv si přeje v jakékoliv barevné kombinaci. Kolekce Laguna. Vzor kolekce Laguna používá velmi zajímavé zapouštění barev, ve kterých najdeme bílou, tyrkysovou, světle modrou i tmavě modrou a vrchol tohoto designu jsou drobounké kapičky ve vysokém lesku, budete v nich tedy skutečně nepřehlédnutelná.
ty kolekci je kolekce plavek Fantasy Lucy. Je pro ženy, které mají rádi černou, ano, ale zdobenou neonovými barvami. Pokud se týká podprsenek, můžeme neonové barvy najít v detailu nalečených korálek a co se týká kalhotek, tak můžeme do zdobení najít v páscích nebo mašličkách, opět neonových barvách. Tato kolekce je velmi silně inspirovaná Afrikou, africkými vzory nebo například zvířecí motiv zebry. Plavky z kolekce Sinia jsou pro ženy, které milují zemité přírodní tóny.